Dej mi to sem. Co mám v nosu? To chce zabít, ne? Ty vole. Jej, holky, jdeme hrát. No teď ti říkám, hoď sem. Holky. Ale ne, že mi to dáš půlku. Dobrý. No, dobrý, děkuju. Vy jste přičekali. Jo, to je dobrá, to je dobrá. A to je nejlepší. Máte jenom zálohu, že jo? Tak já to sama, jo? Kam jdeš sama? Na pánec. Ty vole, já jdu na záchod. Ty konec, jdeme. Nechci s tebou, ale jdu na záchod. To je ochota tohle to. Hej, jdeme hrát. Dej tam další. Ty vole, má. Krásně má kroky, to má bicák, vole, přitom to má každý, vole, víš. Tak počkej, já taky zkusím tu klopu. Taky zkusím tu klopu. Nehejbej si. A ty už jde spát? Jo, tak se tam baví, ty vole, to je. To nejde. Takový Monty Jack, ty vole, bez třeba nejl, ty vole. Já tě pozdravím, mé druhý já. Čumí na mě ty šikmej zmrdě. Ty vole, já to chci taky domů. Já nemám webku do piči. Jo, to zase tamto. Ne, počkej, To jsme měli. To jsme taky měli. Počkej. To je Honzík. O, cože? Stalin, ty vole. Třeba neubírejte to, že mě hezčího trošku, ty vole. Počkej. Mami, nemám tam uhry. Mačkej. Počkej, jo, tady mám jedno, ale to bude dobře vidět. Vidíš jo? Počkej, uděláme jako fotku. Tady takhle to. To je úplně v prdeli, tenhle ten program, ty vole.